Krásný nedělní večer, víkend za námi, sportka před námi. Vítejte u dalšího dílu nekonečného seriálu Losování sportky, tentokrát s datem 18. dubna. Věřím, že jste připraveni, protože tady u nás ve studiu je vše na svém místě a my jsme připraveni někomu z vás udělat radost. Tu určitě už prožívají výherci páteční sportky, kteří nenechali nic náhodě, vsadili si, no a teď už mohou jen slavit a slavit. Gratulace tak letí do kraje Olomouckého, kde výherce vyhrál přes 1 200 000 korun. Stejná částka určitě potěší i sázejícího z Prahy. V pátek jste také měli možnost vyhrát první jarní prémii sportky, tedy 1 000 000 korun, no a ten už posíláme do kraje Pardubického. O jak zajímavý super jackpot dnes budeme hrát, já věřím, že je hodně zajímavý, o rovných 38 milionů korun. Pojďme si o něj zahrát. Jak jste viděli na naší mapě výher, opravdu se vám letos daří vyhrávat milionové výhry. Uvidíme, jak tomu bude dnes. Třeba vám právě první tah pomůže k další vysoké částce. Pojďme se podívat. A už je tu první číslo. 39. 7, 29, 44, 43, 41 a dodatkové číslo je 17. I druhé osudí je připraveno, pojďme na druhý tah. Všechna osudí překontroloval notář, který je také se mnou ve studiu. No a společně čekáme, jaké vylosujeme čísla ve druhém tahu. Pojďme se na ně podívat. 13. 35. 28. 26. 3. Další míček a číslo 43 a dodatkové číslo je 25. Oblíbená šance začíná právě teď. Za malou chvíli se dozvíme, jaké dnes padly výhry a jestli třeba náhodou nepadne i super jackpot. Pojďme se podívat na 6 vylosovaných čísel. Tady jsou 840, 126. První tah milionáře nepřinesl, ale ve druhém někdo vyhrál přes 10 400 000 korun. Příští super jackpot 1 40 700 000.